Nemůžeš trochu rychlejc, ty umělče? Už mám hlad. Miloši, tahneme to celou cestou z Jihlavy, tak půl minuty bez jídla tě ještě nezabije. Zde ne, ale neser. Jujky, jujky, asi jsem zapomněl zavřít vrátka. Jseš tak neschopnej, Miloši! Hele, klidně hormon, jo. Řvi si třeba na natáčení těchto jich dědobřesy. Nebo jak se to srčka jmenuje, ale mě do toho netahej, já jsem prezident. Babobřesek, a jak nemám řvát, když Milošek tady, aby měl teplíčko, já mu tady topím a on nechá rozvalý dveře. Tak já se ti tedy omlouvám, no. Kde je moje placetka? Miloši, kde je kamera, sakra? Já nevím, dával jsem jí vedle placetky. No tak to je výborný, že jo, děkuju ti, že jsi nám nezamkla a zvykradne nás, že ano. Miloši, my jsme v Čechách, tady nesmíš ani volit na jezdání, že bys neměl zamčeno. Volám policajty, chci svůj chlost zpátky. Nic nevyřešej, víš co, já zavolám svému dobrému příteli, ten to vyřeší. No a čau Stando, hele, prosím tě, bych potřeboval pomoct, jo. No, do sborní, jestli bys přijel, máme tady s Milošem takový problém. Dobře, máš čas, super. Jo. Čau. Tak dobrý, přijede. Kde je ten šmejt? Ach, tamhle, vidím ho. Miloši, ne, jsi pod vlivem, že trefíš souseda. Soused dělá pro novu, toho zabít můžu. To v žádném případě. Kde jsi ho viděl? Tamhle šel do lesa. Jdu na něj. Jo a Miloši, za chvilku přijde ten Standa, jo, ten detektiv. A potom přijde ještě ten Hilscher. Hitler, no. Prostě další idiot. Jo, a ty chytni toho zradce, co ukradl můj chlost. Jdu na něj, Miloši. Když možná se mi to zdálo. No nic, aspoň se zde nál projde. Čau, šoféře! Dobrý den, pane prezidente. A ty jsi zase kdo? Ten kandidát nebo Zdenálův kámoš? No, o kandidování nic nevím, takže asi ten kamarád. Stanislav Trcka, soukromý detektiv. Trcka, to zní jako... No nic, své básnické umění si nechám na potom. Říkáš detektiv, mm-hmm. Jo? Tak hledej. Aha, stopy ve sněhu, stačí následovat a máme ho. Ale tudy šel i Zdenal. Cože? Cože? Zdenda, že šel na to zločince, co když je ozbrojený a něco mu udělá, kde pak bude obhacovat kulturní složku naší země? Třeba ten Rösner. Já tuhle zpropadenou zimu zakážu a bude. Ježiš, to je zas lidí jak na Václaváku v 89. Ne, že bych tam byl, ale vím, že jich tam bylo fakt hodně. Dále! A ty jsi zase kdo? Já jsem Marek Hilscher, oficiální. Tohle si někdo super debaty, jo? Tady to děláme trochu jinak. A kde je nějaká režie nebo tak? Hele, půjdem nahoru na půdu, tam je studio. Jo, je to tam jak u Vaška Moravcovýho na Žižkově. Jsme trochu níž, ale výhled je srovnatelný. Jo, kameru nám ukradli, takže dneska budeme natáčet na aligátora. Takže teďka jako běží znělka, jo, a teď to uvádím. Teď jsem tady já a je tady Hitler. To je doktor, to se mi snaží srat do politiky, ale stejně to projede na celý čáře. Dobrý, můžeš jít. A to jako celý, ani jsem se nestěl nějak projevit. Jestli se chceš projevit, tak běž dělat kompars do Růžovky. Aspoň to bude v tvým oboru, jo? A Zdenda asi chytil mýho zloděje chlastu. Tak teď padej dolů, nenechám tě tu šmejdit, od toho si běž do prostřena.
Standu střel ten zloděj vodky. Ty seš ten doktor, že jo? Jo jo. Tak běž do lesa, můžeš se projevit. Umírá mi tam rejža. Běž ho zachránit. To mě mrzí.